Den tisku, rozhlasu a televize se slaví od roku 1920. Dlouhé roky patřilo 21. září právě médiím. Ten den vyšlo první vydání Rudého práva. Situace se ovšem změnila po roce 1948 s nástupem komunismu, kdy se z tohoto výročí stala víceméně fraška. Komunisti si z toho udělali radostnou veselici, takže se domníváme, že by bylo dobré, aby si lidi uvědomili, co vlastně je, jsou média, jaká je jejich možná svoboda či nesvoboda, a co nám eventuálně i může hrozit. Od roku 89 se začala rodit první svobodná média. Řada z nich zanikla, ale mnoha zůstala. Od roku 89 si lidé připomínají hlavně svobodu tisku a jeho poslání a právo na svobodné šíření informací. A vznikly některé nové nezávislé deníky, ať už na internetu nebo v tisku. Starší pamětníci se ještě na cenzuru moc dobře vzpomínají. Za to ti mladší nevědí o cenzuře, zaplať pánbu vůbec nic, maximálně z vyprávění od rodičů. No tak cenzura mi něco říká, ale tak jako úplně vyložně nevím, co to je. Je to něco zakázaného, nějaký zakázaný témata. Proto je potřeba toto datum a tento boj stále připomínat a za svobodu a nezávislost médií stále bojovat. Například tady vidíme fotografii Václava Havla, kterému vyšla v tehdejším komunistickém Rudém právu fotografie pod jiným jménem s přáním všeho nejlepšího k jeho narozeninám. Ivan Břišťák, Televize Praha.